Tak já musím říct, že se mi líbí Taycan od Porsche. To mi přijde jako opravdu... A je to zase, je tam historie té automobilky. Oni nepustí nějaký křáb do světa, jo. No a podobnýma moudrostma je prakticky protkaný celý rozhovor. Je třeba zrovna ta Tesla, tak to jako dobře, není to úplně nová společnost, ale je to relativně nová firma, nemá úplně zajetý procesy výrobní, tak jako nevím, BMW, který, nebo jiný německý značky, který to mají prostě zavedený už ani desítky let. Víte, já jsem samozřejmě chtěl udělat zase reakci jako minule, kdybych rozebral každou tu píčovinu, kterou on tam vyplodil a uved vám ji podle praxe do reality. Jenže ten rozhovor a to množství toho bylo tak strašně velký a ten rozhovor byl tak strašně dlouhý, že vlastně by to dalo strašně moc práce a já si říkám, že je možná zbytečný investovat svůj čas do člověka, jako je zrovna Pepík. Protože sebral jsem odvahu a vydal se do facebookových komentářů pod videem DVTV, který oni sdíleli na svém Facebooku. A čekal jsem podobný shitstorm, jako třeba pod videem s Honzou Staňkem. A světy divce, jenom tím letmým pohledem, který jsem vlastně udělal do těch komentářů, tak mě příjemně překvapilo, že spousta těch komentářů bylo neuvěřitelně kultivovaných a hlavně informovaných. A proto jsem si řekl, že tohle video pojmu trošičku jinak. Pokusím se vám vysvětlit, proč Pepík dělá to, co dělá a jak vlastně celý tady ten průmysl funguje. Jmenuji se Martin, na tomhle kanálu Nejrychlejší Tesla.cz se snažím vysvětlovat lidem elektromobilitu na základě svých reálných zkušeností se dvěma Teslama, 80 tisícema kilometrů ročně a bydlením v panelách. Pokud vás zajímá reální informace o elektromobilitě, prosím, dejte odběr tomuto kanálu. Moc mi tím pomůžete a tím jedním klikem získáte spoustu reálných informací ze světa elektromobility. A teď už jdeme na samotné video. Víte, abyste to celý pochopili, tak musíte trošičku zabřednout do toho, jak vlastně funguje autosalon. V podstatě to funguje tak, že televize dá producentovi nějakého pořadu vysílací čas zdarma, výměnou za to, že on jim dodá pořad taky zdarma. Kdyby to bylo všechno zdarma, tak samozřejmě by na tom nikdo neviděl. Takže televize na tom vydělává tak, že před, uprostřed a na konci dá hromadu reklam, na který vy se koukáte, a producent toho pořadu na tom vydělává tak, že ukazuje v tom pořadu produkty nejrůznějších značek za nějakou úplatu. To znamená, že pokud v pořadech typu autosalon vidíte třeba pozitivní recenzi nějakého auta, tak je velice, velice pravděpodobný, že ta automobilka za ten prostor v tom vysílacím čase celkem dost zaplatila. A když za něco zaplatíte, tak většinou si přejete, aby váš produkt byl vybarven co nejlíp. Což můžete krásně vidět v hodnocení, který jenom málo kdy klesá pod nějakých 95%. No jo, ale co čert nechtěl, tak samozřejmě do hry vkročil YouTube a tím televizi obecně extrémně komplikuje život. Protože najednou lidi přestali čumět na televizi, mnoho mladých lidí prakticky ani vysloveně tu klasickou televizi nemá a místo toho koukají na platformy typu Netflix, YouTube, Twitch, doplňte si tam vaši oblíbenou platformu. No a díky tomu většině pořadům klesá sledovanost. A když vám klesá sledovanost, tak samozřejmě klesá i zájem různých značek na tom, aby platili za reklamní čas v nějakém pořadu. Proto si můžete všimnout, že v pořadech typu autosalon se jednotlivé testy extrémně zkracují. Ty testy dneska mývají třeba i 6-7 minut. Proč se to tak děje? Je to veskrze jednoduché. Tím, jak se vám zmenšuje budget za ten prostor v tom vysílacím čase, tak vy potřebujete do toho času
abyste udrželi stejný příjmy, narvat víc produktů. Což se samozřejmě děje tím, že budete zkracovat jednotlivé produkty. No jo, ale co když i tohle nestačí? No je potřeba nějaký ksichty, nějaký známý tváře, přenést z toho YouTube do vašeho pořadu. Děje se to v nejrůznějších pořadech, který můžete sledovat na současných televizích. Naposledně třeba zaujala Shopaholic Nicole, která byla v nějaký tý reality show. Jo, dřív předtím, že jo, Mike Jepán byl taky v nějaký tý reality show a tak dále. No a proto můžete nově v autosalonu velice často vídat Amazon Qtruck a taková zákulisní informace, tak brzo se mezi expertama objeví i youtuber Hrubis. Samozřejmě producent toho pořadu doufá, že tím, že vlastně do toho vstoupí tady ty známý tváře, tak se zvedne sledovanost a věci se vrátí do normálu. To, jestli se tak stane, to samozřejmě uvidíme. Já nejsem žádný mediální expert, takže to beru jenom jako informaci, jako fakt. Další možností je samozřejmě být co nejvíc vidět. To znamená už ze současných expertů udělat co nejvíc mediální tváře, aby lidi chodili za těma expertama do toho pořadu a koukali se vlastně na váš produkt. A to jde samozřejmě docílit dvěma způsoby. Buď budete vytvářet kvalitní obsah a lidi si vás najdou a lidi vás začnou sledovat, a nebo budete se víst na takový vlně, řekněme, populismu a zejména u méně informované skupiny lidí budete více zakořeňovat jejich různý strachy a nerealistické představy o fungování věcí. No a Pepík jede samozřejmě na té druhé vlně. Ano, snaží se vytvářet na tom svém streamu, kde ho sleduje pár stovek lidí, tak se snaží vytvářet, řekněme, nějakou autoporadnu a ve většině případů tam jako vykládá celkem jako srozumitelné věci a já nepochybuju o tom, že když vystřídáte tolik aut jako on, jako motoristický novinář, tak samozřejmě ty zkušenosti budete mít a dokážete těm lidem poradit nějaký věci. Ta smutnější část se ale láme v momentě, kdy přijde na téma elektromobilita. A Pepík hodně rychle pochopil, že pokud se stane takovým tím kašpárem, který ho si pozvou do nějakých, řekněme, diskuzí a řekne tam nějaký skandální, revoluční anebo prostě kontroverzní myšlenky, tak samozřejmě to vzbudí hodně emocí, hodně reakcí, to znamená vyšší sledovanost a tím pádem se jeho ksicht dostane jako do širšího povědomí. No a v podstatě to začal praktikovat. A proto byl vlastně teď už po druhý u kluků z Broadcastu, který taky o té elektromobilitě ví kulový. 50 největších výletních lodí na světě, který vozí těch 1000 turistů, jasně, udělá stejný emise CO2 jako všech 250 miliardy aut v Evropské unii za 10 let. Pak byl v DVTV a byl i u Xavera. Všechny ty rozhovory jsem tak nějak jako viděl a v podstatě tam opakuje furt to samý. A moc mě dělá radost to, že ty lidi, jako, který si našli nějaký informace nebo aspoň o té elektromobilitě něco vědí, tak rychle pochopí, že v podstatě tam plácá jako nesmysly a že ta realita je prostě úplně někde jinde. Nicméně i přes tohle všechno je stejně velká skupina lidí, kteří žijou vlastně v té dezinformaci, a na první poslech je pro ně rozumný to, co Pepík v těch svých rozhovorech vypráví. A já bych chtěl poprosit tady ty lidi, kteří třeba nějakým způsobem jsou schopní připustit, že ta pravda může být někde jinde, tak aby tomu, co říká tady Pepík, tak se ale přidali i tu druhou stranu. To mě nejvíc mrzí u všech tady těch expertů, novinářů a tak dále. Já jsem Pepovi nabízel
ať se projede v naší Tesle, ať si vyzkouší tu realitu, ať si vyzkouší tu Teslu, protože on v ní nikdy nejel. To samý jsem nabízel expertovi Vaculíkovi, který taky prostě plácá různý nesmysly o Tesle obecně a přitom v tom autě nikdy neseděl. A svůj názor na Teslu si podle naší korespondence, kterou můžete teď vidět, udělal na základě toho, že chodí kolem nějaký Tesly, která má nějak vykloubené kolo a na základě toho usoudil, že všechny Tesly jsou strašně špatný. A když jsem mu nabízel, jestli by se chtěl projet nějaký Tesla, řekl, že radši ne. A tady toho já vlastně chci svojí tvorbou docílit. Ano, můžete se mnou nesouhlasit. Můžete si říkat, tyjo, co ty víš o tom světě a nevím co všechno. Jo, prostě tady je renomovaný motoristický novinář a prostě tady nějaký blbeček z YouTube. OK, já s tím nemám problém. Ale chci vás poprosit, abyste si udělali názor na základě nejenom Pepíka a jemu podobných, ale i lidí z té druhé strany. Lidí, co s těma Teslama nebo elektromobilema obecně na denní bázi jezdí, využívají je, ví o tom, jak se to vyrábí, jak se dělají ty baterie, jak jsou vlastně zpracované ty Tesly, jaká je infrastruktura, jak vlastně se ty baterky hasejí a vlastně co musí všechno nastat, aby vlastně se ta baterka začala tavit. A prostě si zjistili i ten druhý pol, protože je to jako když se dvě ženský hádají o poslední kabelku. Každá přijde domů a začne vykládat nějaký svoje moudro. Ale ten třetí člověk, který vlastně na to kouká nezaujatě z toho třetího pohledu, tak vlastně vám řekne tu realitu. To znamená, ano, já možná jsem teslista, možná jsem, řekněme, trošku víc nakloněný tomu, aby prostě jsme tady jezdili všichni elektricky. A Pepík je zase na té druhé straně. A já vás chci poprosit jenom o jednu věc, abyste si poslechli jednu, druhou stranu, udělali si třeba nějaký research, zamysleli se nad tím, co jednotlivé strany třeba tvrdějí. V případě té slavné studie, kterou on tam zmiňuje, tak si třeba půjčili nějaký elektrický auto, jeli na nějakou veřejnou dobíjecí stanici, zapojili ten kabel do toho auta a po nějakém čase se podívali, kolik vám napíše stojan, kolik vlastně odevzdal těch kilowatt hodin a podívali se v autě, kolik to auto přijalo těch kilowatt hodin a sami na základě své reálné zkušenosti najednou přijdete na to, že to rozhodně není 60%, jak mistr Macek tvrdí. Jo, to prostě si můžete udělat každý z vás, jako. Jo, nebo dobrý, nechcete si půjčovat elektrický auto, tak prostě když uvidíte nějakýho borce s Teslou nebo s nějakým jiným elektromobilem, tak prostě tam zastavte a zeptejte se ho, hele, kolik jsi nabil a kolik ti ukazuje auto. A já věřím, že pokud to bude někdo rozumnej, tak vám určitě nechá nahlídnout a můžete s ním prohodit ty slova. Mimochodem, ty ztráty při tom ultrarychlém nabíjení jsou, řekněme, 5%, což je do 60 celkem daleko. Ale to vám tvrdím já, na základě svých reálných zkušeností. A těch věcí, které on tam uváděl, o tom, že ty automobilky jako jsou tlačený tou zlou Evropskou unií a tak dále, k tomu, že musí vyrábět ty strašné elektrické auta, tak zase, vyslechněte si i tu druhou stranu. Honza Staněk teď dělal skvělý rozhovor s člověkem ze Škodovky, který vlastně vysvětloval, jakou budoucí cestou vlastně půjde Škodovka, jak se staví k Eniaku, elektromobilitě a takhle. To je přímo člověk ze Škodovky. Jo, zase, jsou to ty opační póly. A vy si jenom vyberte, jestli tady ten člověk nebo tady ten člověk má víc pravdu. To samé to, že ta Evropská strašná unie nutí nás všechny přejít na tu elektromobilitu. Zkuste si zase zjistit, co to znamená petrodolar a petroeuro. Zkuste si zjistit to, jak vlastně ta industrie celá funguje. Zkuste si zjistit informace o tom, jak těm automobilkám prakticky klesají každý rok prodeje. Jak už ty spalovací auta vlastně nikdo nechce, protože se to nikam nevyvíjí. Zkuste si zjistit, jakou životnost má dneska normální spalovací auto. Kolik vás stojí na servisu, nákladech a tak dále. V autorizovaných servisech.
Zkuste si zjistit, kolik má Tesla marži na svých vozech a zkuste si podívat, kolik má třeba ta Škodovka marži na svých vozech. Mimochodem je to 24%. Když vám budou lidi tvrdit, že Tesla je strašně nekvalitně udělaná, tak se jich zeptejte, jestli mají reálnou zkušenost s tou Teslou, jestli v ní někde jeli. A nebo jestli jenom nějakou starou Teslu, která nabíjí zadarmo u Lidlu, tak viděli a samozřejmě ty první Tesly byly špatně udělané. Nikdo tady netvrdí, že to tak nebylo. Ale u těch rychlokvašek, jak je rád Pepík nazývá, tak ale ten progres jde neuvěřitelnou rychlostí. A ty automobilky, co tady byly 100 let, tak teď najednou musí začínat stejně jako ty rychlokvašky. Spoustu věcí se tím vyrovnává. A pokud mi nevěříte, tak prosím, zajděte si do Prahy, do Čestlic, kde je vystavený Tesla Model Y z čínský továrny Giga Shanghai. Sedněte si, změřte si ty spáry, vyzkoušejte si to. Podívejte se, jaký prostor nabízí ta Tesla. Podívejte se na ty parametry, kdy Tesla vám nabíjí 250 kW a Škoda Enyaq si zatleskal a nyní po tom závěrečném updateu, který podle mých informací ještě není úplně ve všech autech, tak slavnostně chvilku nabíjí 135 kW. Prostě udělejte si tu svoji reálnou zkušenost. O nic jiného vlastně nám elektromobilistům nejde. Zkuste si Teslu nebo jiný elektrický auto na víkend. Udělejte si nějaký výlet. Zkuste k tomu přistoupit jako k objevování různých světů. Vyzkoušejte si, že když máte dům, jako 60% populace České republiky má, tak vlastně přijedete domů, zapojíte to do té zásuvky, kterou tam máte připravenou, když vlastníte elektrický auto, tak to máte připravený, že jo, na tom svém parkovacím místě a druhý den odjíždíte s nabitým autem. A v 99% rázem nemusíte na tady tu čerpací stanici. Nemusíte platit 52 korun za litr nafty, ale budete platit 3,90 za současné ceny za 1 kWh. To znamená, že 100 km s naším Tesla Model 3 vás bude stát nějakých 80 korun. Porovnejte si to s jiným autem, který má 400 koní a jezdilo by třeba na benzín nebo na naftu. Kolik by vás stálo těch stejných 100 km? Pak si zkuste zajít do nějakého servisu a zeptat se, kolik stojí výměna voleje, výměna převodovkového voleje, rozvody, kolik stojí spojka, kolik stojí PD filtr, nebo jak se tomu nadává, a další tady ty různé věci. A pak se skočte zeptat do Tesly, kolik vás bude stát garanční prohlídka jako u ostatních automobilek. Zjistíte, že žádná garanční prohlídka není. Že Tesla po vás nechce, abyste jezdili do servisu. Že co je možný, tak vám vyřídí online, protože to auto je furt online. Zjistíte, že u Tesly funguje mobilní servis, to znamená u nějakých menších závad, v podstatě jenom zavoláte, borci přijedou, opravuje vám to u vás před barákem, vy nemusíte nikam jezdit. A další věci, které v tom reálném životě jsou hrozně fajn a dokud si je nevyzkoušíte, tak nám to prostě nebudete věřit a budete se jenom tunelově soustředit na to, že ty auta nikam nedojedou. Pepík v tom rozhovoru řekl hezkou myšlenku, to je demokracie, když reagovali na video, který jsem na ně natočil. A ano, každý máme právo na svůj názor a máme právo na to, zaplať pánbu, říkat to, co si myslíme. Ale pokud jste, řekněme, nějaký influencer nebo něco na ten způsob, tak by bylo fajn, aby to, co říkáte, tak bylo podložený, řekněme, realitou. Protože ovlivňujete víc lidí, než jenom souseda anebo kamaráda v hospodě. Ale pokud tady ty influenceři nebudou rozumní a nebudou se vlastně sdílet jenom ty fakta, tak potom musí přijít zdravý selský rozum a musí přijít vaše práce. A nejenom to, že někde uvidíte nějaký titulek,
že uslyšíte něco od Pepíka, anebo že vám řeknu něco já, jako bezvýznamný youtuber. Vždy jste to vy a vy byste si měli udělat svůj vlastní průzkum. Vy byste si měli zjistit svoje reální informace a vy byste si měli ale poslechnout i obě strany. Protože to nejhorší je, když se zavřete do své bubliny a posloucháte jenom jednu stranu. Poslední, co bych tady chtěl říct, je to, že při přemýšlení o elektromobilitě je takový zajímavý fakt a to, že naprostá většina lidí, kteří jednou používali elektrický auto, tak už u něj zůstalo. Což je ten podstatný rozdíl oproti tomu spalovacímu světu. Protože ten člověk, co si pořídil elektrický auto, předtím z logiky věci musel řídit spalovací auto. To znamená, má porovnání spalovacího auta a má porovnání elektrický auta. A na základě těch svých zkušeností se rozhodl mít elektrický auto. A to asi bude mít nějaký důvod. Nicméně ty odpůrci ty elektromobility většinou elektrický auto nikdy neřídili. A nebo když řídili, tak velice krátce. A nebo třeba měli jenom špatný elektrický auto, a nebo třeba k tomu přistupovali jinak, než tak, jak je ta věc navržena. To znamená, že mají negativní zkušenost. A tady to je velice důležitý si uvědomit, abyste měli vyrovnaný a realistický pohled na oba světy. Protože pokud elektromobilitu nebudete používat tak, jak je navržená, a budete furt k ní přistupovat jako ke spalovacímu světu, pro vás nebude mít ty benefity a vlastně se bude zdát třeba nesmyslná. Je to něco, jako kdybyste se u smartfonu rozčilovali, že tam nemáte tu fyzickou klávesnici. Nemáte, ale máte 1000 dalších věcí. Tohle bylo trošku filozofický okýnko. Já vám děkuju, že jste dokoukali tohle video. Mějte se krásně a zkuste si dělat vlastní názor na základě vlastních reálných zkušeností a trošku méně poslouchat populisty. Tak díky a mějte se hezky. Ahoj.